celoměstské oslavy velmi příjemně pocítili také školáci. Základní školy měly v pátek volno. Školáci mohli volného dne využít k návštěvě koupaliště, které pro ně bylo dostupné zdarma a bylo tu navíc připraveno zábavné dopoledne. Hry a soutěže připravil Dům dětí a mládeže ve spolupráci se základní školou Komenského. Paní učitelky vyměnili pro tentokrát ukazovátko a třídní knihu za různá sportovní a herní náčiní a ujali se organizování jednotlivých soutěží. Děti házely na cíl, schazovaly kuželky, skákaly v pytlích, chodili po slalomové dráze s míčkem a podobně. Nejdelší fronta se tvořila u trampolíny, která patřila mezi nejoblíbenější atrakce. Menší děti volily spíše nafukovací skluzavky, houpačky nebo kolotoče. Větší děti naopak využily možnost zahrát si florbal nebo plážový volejbal. Utvořili družstva, která soutěžila mezi sebou. A jaká herní disciplína na zábavném dopolední byla nejoblíbenější? Mně se nejvíc líbila tady ta trampolína. Mně se tady líbilo ten pytel a asi nejvíc to mikádo. Mně se tady líbilo to mikádo a trampolína. Po absolvování soutěží si děti mohly vybrat sladkou odměnu. Pěkné zábavné dopoledne na koupališti využili jak školáci, tak i rodiče s malými dětmi. V hezkém prostředí městského koupaliště strávili několik příjemných hodin, vyplněných dětským smíchem, nadšením a zápalem pro hru.